Ne, u tetušky. Koukej, tetuška, udělej kuk. Počkej, má to tam. Kuk. U tetušky v domově důchodců. Hele, co tu je? Kvájíček, ahoj. Ty jsi hezký kvájíček. Můžu tě pohladit. Ahoj, kvájí. V domově důchodců mají kvájíčka, krolíčka, namazlení. Můžou si důchodci hrát s kvájíčkem. Tak už máš tady i pejska. Nahoře mají andulky a mají tam i morčátko brtíka. Čau. Nazdar. Oho, ty jsi krásný kvajíček. Má černý ouška. No, černý ouška na prdelce proužek. A dřebe si ouško, má v něm blechu. Viděli jsme kvajíčka.